memnun bir sosyal dağıtık diye slibinden oradan yapayım. Tak jenom my vodím toho našeho ptáka. Je to pato. To je pato. Jak mu to klouže. Jak ho vyndáš. Ty ho tam jako necháš? Ne. Tak jak ho vyndáš? Že tě komnáty ho vytáhneš? Hele, ty jsi ho ani nevyfotila. Jo, teď ho natáčím. A vyfotit.